Takže čau lidi, moje jméno je David27 a vás vítám u informačního videa. V tomto videu se dozvíte všechno potřebné ohledně srazu fanoušků, který chystám s Freewecem, plus budu spouštět svůj první merch, takže všechno potřebné se dozvíte v tomto informačním videu. A jen na začátek nezapomeňte na tohle video hodit like a já už jdu na to. Začínám teda srazem fanoušků, ukážu vám pozvánku, kterou jsme vytvořili společně s Freewecem, ta vypadá následovně. Pozvánka zahrnuje, kdo tě zve na sraz, budeme na vás čekat u kampusu v Brně. Kde se nachází kampus? Kampus se nachází, jak můžete vidět na mapce, kousek od fakultní nemocnice. Čekat na vás budeme cca od 14 hodin, máme tady napsáno, že sraz bude zahájen ve 14 hodin. My tam možná budeme třeba o 10 minut dřív. Záleží, jak nám co pojede. A budeme tam teda na vás čekat. Co na vás čeká? Společný foto, autogram, pokec. Asi někam aj zajdem, třeba si posedět na jídlo, nebo někam prostě si sednout, pokecáme. Budeme moc rádi, když přijdete. A vy, co nebudete moc dojít, protože jste třeba zdaleka, nebo něco vám do toho vlezlo, nebojte, nebuďte smutní. Protože večer toho 9.12. cca ve 20.00 bude drunk stream. Buď na mým kanále, nebo na Freewecovým, to ještě nevím. To se ještě domluvíme. Každopádně můžete se těšit na drunk stream večer. A samozřejmě i ti, co byli na srazu, tak jsou zváni na drunk stream. Takže to by bylo asi takhle všechno ke srazu. Jak říkám, 9.12.2023 v sobotu ve 14.00 čekáme u kampusu. Kdybyste náhodou nevěděli, jak se tam dostat, nevadí, stačí napsat buď mě nebo Freewecovi, ať už na Instagram nebo na YouTube, záleží, kde na nás máte prostě kontakt, napište, nebojte se, poradíme vám, navedeme vás. Takže to by teda bylo všechno k srazu fanoušků, budeme se teda na vás těšit. Každopádně zapište si do kalendáře 9.12. v sobotu ve 14.00 čekáme u kampusu. Já a Freewec. To by bylo teda ke srazu a teď vám teda předvedu svůj merch, který chci spouštět. Je to merch Daveova, jelikož jste si psali, že chcete, abych udělal merch hokejového klubu fanoušků, čili Daveov, tak tady mám dva návrhy. První návrh vypadá následovně. Takhle logo s nápisem vepředu. Zadní strana by obsahovala zadní strana. Já to tady mám přehozený, to je jedno, to pak přehodím. By obsahovala teda YouTube David27, čili můj YouTube kanál. A druhý návrh by teda vypadal následovně. Zadní strana by byla čistě bílá jenom a předek vypadal logo a nápis. Bylo by to teda levnější, tahle alternativa. Druhý teda návrh by byl dražší. Jo, jak můžete vidět cenově, je to rozdílově docela dost. Ale bude to omezený, bude 10 kusů, takže neváhejte a kupujte, objednávejte, udělejte si třeba radost na Vánoce, nebo napište Ježíškovi, ať vám donese merch od Daveho 27. A jak říkám, až se to vyprodá těch 10 kusů, tak už se to prodávat nebude, takže bude 10 kusů. Kdy půjde do prodeje, to nevím, pravděpodobně asi 10. prosince, nevím, záleží, jak to stihnu prostě všechno udělat. Ale nebojte, do prodeje půjde, ještě to nějak poladím, když tak trochu, aby to dobře vypadalo. A myslím si, že z tohohle informačního videa by to bylo dneska všechno. Všechno potřebné se vám řekl, co zatím stoprocentně takhle vím, tak se vám řekl. Každopádně, jak říkám, budeme se na vás těšit na srazu fanoušku, potom na drunk streamu a taky budu moc rád, že si zakoupíte můj merch, který bude k dispozici. Ale nebojte se, ještě všechno potřebný, 100% vám potvrdím v průběhu týdne, dnu, na YouTube, ať už do komunity, nebo do shortsu, když tak. Každopádně pozvánka teda bude v shortsu daná. A tím pádem teda z tohohle informačního videa by to bylo dneska všechno. Mějte se, užijte si zbytek dne a zatím čau.